zdálo. Podivná a nevysvětlená byla smrt Jana Tleskače. Kam zmizel tajemný hlavolam? Co měl psáno Tleskač ve svém deníku? A co se s tím deníkem stalo? Všechny tyto otázky se pokusíme v příštích číslech Tamtamu alespoň trochu osvětlit. Rychlé šípy. Šesté číslo Tamtamu je dopsáno. Ale Mirku, ty tady slibuješ, že se pokusíme všechny ty záhady osvětlit. Ale jak? Takhle. Něco jsem přinesl. Podívejte. Žluté špendlíky. Chceš tedy jít do stínadel? Bude to sice nebezpečný, ale jenom ve stínadlech můžeme přijít všem těm záhadám na kloub. Ale jak tak počítám, tady jsou jenom 4 špendlíky. Půjdeme do stínadel jenom 4? Ano. Jeden z nás musí zůstat doma? Ano. A kdo to bude? Ty, červenáčku. Já? A proč zrovna já? Protože ty jsi tam byl už včera. To není možný. To přece, ale proč? Tak vy si myslíte, že jsem... No tak tady dobře. Když pro mě špendlík není, vždyť já tady taky vůbec nemusím. A vůbec, když chcete, tak dobře. On tam opravdu byl? Viděli jsme ho s Jarkou včera večer. Asi tam pátral na vlastní pěst, nebo co? Na to přece nemá právo. Tohle tajemství patří nám všem. A vždycky jsme všechno podnikali společně. To je právě to. Ale přece ho takhle nenecháme odejít. Dojdu pro něj, třeba se to vysvětlí. Počkejte. Tak pojďte, doděláme tamtam. Ještě dneska by měl být v oběhu. Teda mně se to zdá úplně nemožný. Že by červenáček, přece se u nás nikdy nic takového nestalo. Už máme tamtam hotový. Sběrač píše taky o Ježkovi v kleci a už běhá po městě. Ale jak je to možný? Vždyť o tom Ježkovi jsme slyšeli jenom my, od starého kostelníka. My a červenáček. Asi všechno donesl do sběrače. Měli jsme mezi sebou zrádce. Tak pojďme honem, musíme roznést tamtam. No, počkejte ještě. Zítra večer se vypravíme do stínadel. Nemusíte tam jít všichni. Nevíme totiž, co nás tam může potkat. Já jdu určitě. Já taky. Rychlé šípy, nejsou žádní zbabělci. Jdu taky. Dobře. Sejdeme se zítra večer v 7 u domu, kde bydlí kostelník od Jakuba. Hodiny, kde si na vzdálené věži odbíjeli 7 a po nich se rozezvučely i jiné na ostatních kostelích, když se rychlé šípy sešly na malém náměstí. Viděl vás někdo? Mně ne. Mně taky ne. No, za mnou se chvíli plížilo dlouhé bydlo, ale tomu jsem se ztratil už v první ulici. Pojďte sem a dobře poslouchejte. Pokusíme se najít Tleskačův deník. No jo, a jak to chceš udělat? Dítě je Bůh ví kde. Vzpomeňte si, co řekl kostelník. Pamatuji se, že šel s deníkem nahoru do věže, ale dole už sešit u sebe neměl. To tedy znamená... že je Tleskačův deník možná dodnes někde ve zvonici kostela svatého Jakuba. A tam se podíváme. Tady máte žluté špendlíky a jdeme. A kde vlastně je ten svatojakubský kostel? Plán stínadel sice mám, ale kostel jsem tam nenašel. Budeme se muset zeptat. Jsme na rozdělovací ulici. Tady začínají stínadla. Půjdeme tamto uličkou. A chovejte se nenápadně, jako vontové. To se ti řekne, nenápadně. Tak jdem.
přeběhli koleje a každý zvlášť vešel do úzké křivolaké uličky. Byli v nepřátelském, cizím území. Byli ve stínadlech. Na ulicích bylo ještě živo. Po chodnicích i v úzké jízdní dráze chodilo dost lidí. Krámy byly otevřeny a vylévaly ven na dlažbu své světlo. Rychlé šípy se motaly uličkami všelijak nesmyslně pokroucenými, kradli se ve stínu domů a snažili se, aby se pokud možno nesetkali s žádným vontem. Měli bychom se někoho zeptat na ten kostel. Pozor, jdou se nějací vontové. Jen klid, klidně jdem dál. Koho volíš? Losnu nebo mažňáka? Co? Ale třeba bahňáka. Slyšel jsi? Pěkní vontové. Já pořád říkám, že by se vontem neměl stát každý, kdo tady bydlí. Pořádně jsem je neviděl. Znáš je? Asi jsem to jméno neměl překrucovat. Nějak se jim to nechtělo líbit. Losna nebo mažňák? To si musíme pamatovat. Kluci, já myslím, že už vůbec nevíme, kde jsme. Musíme se zeptat. Zkusíme tam tu babku. Paní, prosím vás, kde je tady kostel svatýho Jakuba? Kostel svatýho Jakuba? Vy nejste hoši odsud, vidíte. Tady zná svatojakubský kostel každej, i když už je dávno zrušený. No, tak to půjdete touhle ulici až za roh, kde je sklenářství, pak se dáte doprava a po schodech dolů, pak už uvidíte roh kostela. Děkujem, paní, děkujem. Nemáte za co, hoši. Pojďte odsud. Kousek za vámi stáli tři vontové a všechno poslouchali. Ale kde? Vždyť za náma nikdo není. Před vteřinou tady stáli, vždyť jsem je viděl. Musíme zmizet. Čte. Tohle se mně nějak nelíbí. Pánové, tohle to se mi teda vůbec nelíbí. Jsme tady. Kostel svatýho Jakuba. No konečně. Pojďte, podíváme se, jestli se nedostaneme nějak dovnitř. Dveře jsou zamčený a ještě na nich visí zámek. Vidíte tam to okno? Nemá mříže ani sklo. No jo, ale je vysoko, skoro v prvním patře. Ale je to jediná možnost. Vylezeš nám na ramena a pak už dosáhneš na římsu. Na nějaký hák uvážeš provaz a hodíš nám ho dolů. To dokážeš. No vidíte, a jsme tady. Vytáhni provaz. Pojďte, se skočíme dovnitř na ten ochoz. Posviť pořádně. Tak pozor, skáču. Je to dobrý. Pojďte. Pozor, tady ochu skončí. Musíme jít na druhou stranu. Nemůžete jít potichu. Kluci, pojďte sem. Tady jsou ve zdi nějaký dveře. Zkusíme je otevřít. Proboha, pryč, pryč o tu. To nic. To byl jen pták. Tady jsou schody, půjdeme nahoru. Kam to lezeme? Ty schody vedou snad až do nebe. Vydržte. Ještě chvíli a budem nahoře. Ostatně jen tleskač jsem chodil každý den. Ty myslíš, že... Jo. Jsme ve zvonici, ze který se zřítil. Vidíte, jsme nahoře. Je to tady všechno tak, jak říkal kostelník. I pro vás tady ještě visí. Posvít dolů. Fuj, to je ale hloubka. Opatrně, to zábradlí bude určitě celý spuchřelý. Tak tady to bylo. To je divný, neudržel se pro vás. Nechte toho, máme tady něco najít, ne? Pozor, pozor na světla. Na druhé straně v naší úrovni jsou okna, podívejte. Doufejme, že nikdo z ulice světlo nespozoroval. Ještě by si myslel, že tady straší, že jo? Tady je špíny. Nesmíme se štítit ničeho, musíme prohledat kousek po kousku, místo vedle místa. Tady vedle je nějaká plošina, pojďte, vylezeme tam. No to je hrůza. Tady je holubí hřbitov, samý mrtvý holuby. Podívej, nějaký papíry. To jsou starý noviny. Ale tady, tady vedle. Počkej. Co máš? Co jsi našel? Teď si budeš číst, jo? Vypadá to... Tady, podívejte, našel jsem asi tleskačův deník. Svíte pořádně, ukáž, jak vypadá. Mirku, přečti něco,
aspoň kousek. Počkej, je to psaný tuškou a Prah na tom seděl bůh ví jak dlouho. Tady, snad něco. 11. září. Od rána jsem u lisu, ale myslel jsem na svou práci. Ve své kůlně jde to dobře. A přece mám takový strach. Bojím se tolik a nevím sám, jestli tohle nemůžu přečíst. Tak to zatím přeskoč. Tady, 14. září. Dnes se mě večer stala podivná událost. Děsí mě to. Bylo to... Zásno! Zásno, někdo je v kostele. Poběžíme dolů, než nám odříznou cestu k útěku. Kdo myslí, že je tam dolů? Kdo jiný než Vontové? Asi jsme se nějak prozradili. Tak jdem. Pomalu dolů a nesviťte! Jsme prvé vůbec nebyli. Nesviť! Co teď? Co budeme dělat? Jen klid. A za mnou. V žádném případě nesviťte. Tady je nějaká chodba. Já nic nevidím. Kde jste? Natáhni ruce před sebe a pojď. Dveře! A daj se otevírat. Honem, pojďte dovnitř a zavřete je. Posvíte sem, tady je strčka, honem, pomozte mi. Prosvíte. Támhle podívejte, nějaký schody do podzemí. Tak honem. Vontové objevili dveře. Uj, tady to smrdí. Je, co je to? Pozor, krysy. Svíte, bojí se světla, ať vás některá nekousne. Jsou jich tady celá hejna. To je asi nějaká stará stoka, nebo co? Kam asi tak vede? Tady je rozcestí. Kudy teď? Tak honem kudy? Tady bychom mohli zabloudit. A jak se vybíjí baterky, tak krysy zautočí. Víte, kolik lidí už zahynulo v podobných stokách? Už jsou tady, vylomili dveře. Rychle, tudy. Ta chodba je skoro zasypaná, tudy se nedostaneme. Ale jo, nahoře je škvíra. Pojďte tudy, tady nás nebudou hledat. Pomoc! Co se stalo? Šlápl jsem do stoky. Je tam pokolena bahna. Dělejte, než nás objeví. Jestli tohle na nás spadne, tak je konec. Nech toho, Aless. Čím budeme dál, tím jsme bezpečnější. Tady už je to lepší. Podívejte. Propadla se asi jenom ta část chodby, co ústí do chrámu. Tak jdem, ať se někam dostaneme. Tady něco je. Nějaký zazděný čtverce, ale to počty. 1828, 1853, 1761. Co to je? Jsme asi ve hřbitovní chodbě. Asi tady byl kdysi klášter a sem pochovávali mnichy. Každý to zazděný místo je jeden hrob. Brr, pojďte honem pryč. Pozor, před námi něco je. Zůstaňte tady, půjdu se podívat. Kluci, leste. Jsme asi ve sklepě nějakého domu ve Stínadlech. Tady jsou ty nahoru. Jdeme. Ticho, někdo sem jde. Rychle ven, všichni ven. Co tady děláte? Pomoc! Zloději! Pomoc! Za mnou, rychle pryč. Pomoc! Víte je! Pamatujte si, oni běžíme. Tu tajnou chodbu budeme možná někdy potřebovat. No to raději ne. Kluci, tamhle je rozdělovací ulice. Jak jsi ji našel? Úplnou náhodou, ale už víme, kde jsme. Tak rychle domů a zítra v 5 v klubovně. Dnes večer se stala podivná událost. Děsí mě to. Byl jsem ve své kůlně a dlouho jsem tam pracoval. Byla už úplná tma. A potom mě dohasínala petrolejka. Zhasl jsem ji a chtěl dolít petrolej.
Ale cylindr byl horký a tak jsem seděl v kůlně chvíli po tmě a zticha. A v tom slyším venku na dvoře nějaké šátravé kroky, které se blížily k mé kůlně. Seděl jsem klidně. Věděl jsem, že je zamčeno. Ale nebylo. Bůh ví, jak se to mohlo stát, že jsem zapomněl zamknout. Vždycky přece zamykám. Pak se pohnula klika a dveře se začaly otvírat. Nemohl jsem se hrůzou ani pohnout. Jenom jsem ve tmě pořád viděl kliku a zvětšující se škvíru dveří. Rozkřičel jsem se zuřivou hrůzou a hodil ke dveřím klíče, které jsem nahmatal na stole. Dveře se rozletěly a nějaký člověk mě srazil k zemi. Z jeho šatu jsem cítil podobný zápach, jakým je vždy cítit M. Potom mě náhle pustil, proběhl přes dvůr a zmizel v průjezdu na ulici. Tak čti, čti dál. Tady to nemůžu přečíst. Až tady. 16. září. M je takový divný. Myslím, že mě tajně nenávidí. Jen když mluví o Ježku v kleci, je úlisný a na oko dobrácký. A pořád se mě ptá, jak dostávám Ježka z klece ven. Ale já nepovím. Kdyby mě škrtil, tak nepovím. Slídí. Hlídá mě. Mám dojem, že něco tuší. Tomu moc nerozumím. Tleskač měl nějaké tajemství a bál se o ně. A nějak to souvisí s Ježkem v kleci. Mě by spíš zajímalo, kdo je ten M. Pořád o něm píše. Snad se o tom dočteme dál, ale je to tady úplně zničený. 20. září. Ten kus železa, který po mně někdo, když jsem šel večer z kůlny, hodil, nemohl být přízrakem. Ránu na hlavě mohu... Usiluje někdo o můj život? Ale vysvobození přijde. Pro Boha živého. Jen... abych se toho dožil. Konečně jsem dopravil kolo do kůlny. Úžasným boháčem... já obyčejný učedník. 30. září. Přes týden doma se ani hnou, pustil mě na nohu těžký svěrák. Celou rozbitou, třikrát doktor, řekl tolik času ztratit. Tady je to už lepší. 4. října. V kůlně mě čekalo překvapení. Někdo tam byl. Našel jsem všechno přeházený, ale nic se nestratilo. Dal jsem na dvířka jiný zámek. Teď půjde práce rychleji. Tak hrozně se těším, když si pak představím, že tu pak bude moci každý člověk libovolně a sám. Co bude moci každý člověk? Nevím, deník tady končí. Proč? To je divný. Co pak tleskač už druhý den? Já myslím, že ne. Asi jsem tam včera na zvonici nevyhrabal v prachu všechno. Prohlíželi si přece tohle a pak se ozvala ta rána. No jo. Rozhodně musíme do Jakuba ještě jednou. Rychlé šípy se daly do psaní nového tamtamu hned druhý den po přečtení tleskačova deníku, jehož část našli. Mirek popustil uzdu své obrazotvornosti a psal tak napínavě, že i hoši rychlých šípů, kteří celou historii už znali, se nemohli při opisování dočkat dalších řádků. Závěr tohoto vzrušujícího čísla tamtamu zněl: doufáme, že později vám budeme moci sdělit, kdo byl tajemný M a snad i to, na čem pracoval ubohý Jan Tleskač ve své kůlně. Slibujeme, že nezamlčíme nic z toho, co vypátráme. Kdo je? Tady je, proč? Otevřete! No jo, vždyť už jdu, co pak hoří?
Tak co děláte s tamtamem? Jak dlouho ještě budeme čekat? Pomalu, pomalu. Nový číslo tamtamu přece nejde jen tak vysypat z rukávu. To je zajímavý, že dvorce ho vysypou vždycky dřív. Jak tomu mám rozumět? Že sběrač už vyšel? A co je v něm? Nový sběrač už běhá asi hodinu po druhé straně. Píše se tam o nějaké tleskačově kůlně, pak že někdo někoho přepadl ve tmě. Nikdo tomu pořádně nerozumí. Tak to my máme lepší zprávy, uklidni se. Za hodinku vydáme náš věstník my. A nezapomeňte na mě! Neboj se, a teď vypadni, musíme ho dopsat. Kluci, vysvětlete mi, jak je možný, že sběrač má už zase o hodinu dřív zprávy než my. Nemohl je vzít přece odnikud než z tleskačova deníku. Ten se měl přece celou dobu u sebe. Stalo se přece už jednou. No jo, ale tenkrát to bylo dílo Červenáčka, který náš klub zradil a donesl vyprávění starého kostelníka do dvorců. Ale teď? To je jasný. Z deníku svý zprávy čerpat nemohl. To tedy znamená, že... No. Jen to dopověz. Že někdo od nás tady... Ano. Že někdo od nás ty zprávy donesl do sběrače. Co tím chceš říct? Že jsem zrádce? Nebo já? Já tím nechci říct nic. Ale kdyby byl mezi námi ještě jeden zrádce, tak je to konec rychlých šípů.